Yes, a habr vedle habru. Měsíc dávno zapad. Pozor, jeden. Tak jeden. Tady pozor, paní Kněžno, tady je mokřina a tu je kamení. Kdo říká? Mlínář. Mlínář. Kdo ho bude hrát? Já mám rád mouční jídla. Co říkám? No co jsem říkal? Co si říkáš? No říkal jsem, tak jedem, tady pozor, paní Kněžno, tady je mokřina, tu je kamení. Tak jedem, paní Kněžno. To přece nemůžete říct, to je jenom takový úzus jako mezi náma, že jo? To vlastní text až o to, tady pozor, no tak. Tak jedem, tady pozor, paní Kněžno, tady je kamení a tady je mokřina. Tady pozor, paní Kněžno. Tady je kamení a tady máte modřinu. Vy jste zřejmě nerozuměl. Já jsem to přece říkal úplně jasně. Hustý havrový les, měsíc dávno zapad, tady je někde rozsáhlá mokřina. Pardon, ta mokřina by mě zajímala. Kdybyste mohl přesně určit hranice. Ale no tak, přesně určit to diváka nezajímá. No ne, mě to zajímá, abych si nenabral do bod. Dobře, tak řekněme, že ta mokřina není tak rozsáhlá, že je tedy méně rozsáhlá. Tady je hranice, vy jste na břehu. Vy v tom hamťáte. Když tak já mít vaše boty, tak tam taky vlezu. Nechte toho. A vy se soustřeďte. Pardon, a to je celý v habrovém lese? No jistě, že to je v habrovém lese. Hlejte se, tady je mokřina a za ní je kamení. A vy musíte říct dvě varianty. Dvě varianty si pamatujte, tam je přece jasně. Mokřina, kamení, kamení, mokřina, mokřina, kamení, kamení, mokřina, kamení, kamení. Dvě varianty držíte v hlavě. Dvě varianty, mokřina a za ní je to kamení. Pozor, jeden. Tady pozor, paní Kněžno, tady je mokřina a tu je kamení. Už. Já jedu. Tak. Tady pozor, paní Kněžno, tady je mokřina a tu jsou dvě varianty. Ale ne, to přece jasně říkal mokřina, jasně jsem říkal. Já jsem přece dvě varianty, no tak přece chápete, ne? Pardon, že... chtěl jsem se zeptat, hraju v tom taky? Ano, samozřejmě, že v tom hrajete. Pardon, a je to v tom habrovém lese, jo? No je to v tom habrovém lese, jak jsem to říkal, habr vedle. A mohl bych zatím dělat habr, abych byl využitý. Tak dělejte habr. Děkuju. To je mezi nás. Pardon, a je vítr? Ano, to já vím, jestli je vítr, no, nebo... že bych se klátil a že bych šuměl. No tak se klačte a šumte se. Ať šumí, ať se neklátí, on by mě šimral větvema. Hlejte se, tady je další požadavek. Klaďte se a šumte se, ale neklaďte se. No já se přesadím, no. To je dobrý. Je to jenom. Já ho vykotlám. Hlejte se, nekomentujte to. Pardon, nemohl bych radši dělat smrk. Smrk v habrovém lese, no tak. Třeba si mě hajný pěstuje na Vánoce a pak by mě míň bolely větve. To v textu vůbec není, prosím vás, no tak. Já nevím, no tak dělejte smrk, no to. Třeba si pode mnou zajíček udělá períše. Hele, nechte toho! Nechte toho! Nezdělujte nám nic! Mně se to líbí. No. Mně se to nelíbí. Ale co nám říkáte svůj vnitřní pocit? To přece mě nezajímá. Člověče zlatej, ze mě padají šišky. Já mám trému. Ze mě taky. Jak chcete, ale držte se textu. Připravte se, připravit. Připraven. Příprava hotová. Odjet. Hrdu, vy jste mě zvědli. To přece je Lucerna. To není nádraží. Tak jeden. Tady pozor, paní Kněžno, tady je kamení a tu je mokřina. Tady pozor, paní Kněžno, tady je kamení a tu je mokřina. Ach, jak mokro. To říká Kněžna! Kněžna, kdo ji bude hrát, když jsme tady jenom dva? Ty role jsou taky jenom dvě, ne? A já jsem Linář. Můžete otevřít stavidla. Tady, pozor, paní Kněžno, tady je mokřina a tu jsou kameny. Ne, tak to ne. Ženskou já nehraju. To radši hraju dřevo. Jsem smrk.
Leda, že by se to přepsalo na dva mlináře. To jsme rovno mohli hrát mlináře jeho dítě, ne? No, dítě budu hrát tomuhle otci, ne? To radši hraju kněžnu a hoďte mi text, ať to neprodlužujem. Ach, jak mokro. A mé střevíce a šaty. Jinudy není možná? A jak mokrá mé střevíce a šaty, jinudy není možná. Člověče, to není možný. Podívejte se na to, jak vy to... Dík je to role. Dík jste ženská. Vy to říkáte jako... Ach, jak mokrá mé střevíce a šaty, jinudy není možná. Takhle to říkáte. Dík to je akce herecká. Položte se do toho. Ach, jak mokrá. A mé střevíce. Pohled dolů. A šaty. Jo, já si takhle budu zvedat šaty. Já jsem kněžna. Já nejsem hampíznice, pane. Já si je klidně urousám, já mám na zámku jiný. Tak si to hrajte, jak chcete, mě to úplně jedno. Ach, jak mokrá mé střevíce a šaty, nudy není možná? Ach, jak mokrá mé střevíce a šaty, nudy není možná? Jen tudy. Jen tudy. Ne mlinář. Ne mlinář. Hej, to mě říkal mlinář Sobota! Promiňte. Ach, jak mokrá mé střevíce a šaty, jinudy není možná? Ach, jak mokrá a mé střevíce a šaty, jinudy není možná? Jen tudy. Jen dudy. Tudy. Jen tudy, dudy. Bez dud, bez dud. Jen tudy, dudy, bez dud, bez.